Velikonoce slavili v sobotu i v Hliné nad Litoměřicemi. Zde probíhá během roku hned několik tradičních akcí, které mají vždy jedno společné. Vévodí jim bajná postava Středohoře. Nejen Krkonoše totiž mají svého vládce hor. Ústřední postavu českého Středohoří objevili právě na Hliné. Je to již pátý ročník tradiční, je to jarmark, který pořádá okrašovací spolek Středohoř nebo okrašovací spolek na Hliné s obecním úřadem. A děláme to vlastně pro sebe, je to pro hliňáky, pro jejich kamarády, pro známí. Jak vidíte, tak je tady spousta stánků se vším možným, to, co si lidi doma napekli, udělali, vyrobili. Je tady předvádění kraslic, pomlásky, takže si můžete dát nějakou dobrou baštu, něco si hezkýho koupit a hlavně máme krásný počasí. Já se věnuju malování na hedvábí, převážně šátky, šály, kravaty. Teďka třeba tvořím obrázky na přáníčka. Děláme tak 5 akcí do roka, děláme vánoční troubení, Velikonoce, děláme farmářský bál, teď budeme dělat otevírání pastvin, takže je to hodně, takových 5-6 akcí určitě do roka.